ale já si myslím, že je třeba říct taky za americké velvyslanectví, díky Češi, děkujeme za to, že jste nezapomněli, co dělali, co obětovali Američané a Češi a další národy během té války. Děkujeme, že si to stále připomínáte a děkujeme ze srdce. Děkujeme, že každý rok tady oslavujete poutu přátelství mezi Spojenými státy a Českou republikou, mezi Čechy a Američany. Amerika vám říká, Češi, děkujeme. To je významný den, protože já jsem v té věkové kategorii, v které si já pamatuju, když byl konec války. A pamatuju si velice dobře, kdy můj otec poslouchal takzvané zakázané vysílání. On si tam nechal namontovat nějaký drátek. A teď se mluvilo o tom, že Američani už jsou velice blízko Plzně a že pravděpodobně generál Patton překročí hranice, což se opravdu stalo. A kdyby bývalo, zůstalo na velitelské odbornosti generála Pattona, tak jsme byli osvobozeni 5 dní dříve. Jestli se můžu tak vulgárně vyjádřit, je to svinstvo, co se tenkrát udělalo. My jsme tady bojovali 5 dní s Němcema, ztratili jsme mnoho chlapů na životech a museli jsme čekat na takzvané naše osvoboditele, Rudou armádu. A v tom je právě to, co já nemůžu spolknout a do smrti tohleto budu kritizovat. My jsme ve válce nebyli, my jsme byli okupovaní a ztratili jsme na tolik životů, hlavně v Praze, nějaká hloupá smlouva, že nás Sovětský svaz nebo sovětská armáda, že nás musí osvobodit. To je, co mě pije krev a já nikdy se nemůžu a nestotožním se s tím, že to byla nějaká smlouva. Tady šlo o lidské životy. Jestli životy neznamenají nic, tak pro mě každý padlej člověk je hrdina. Protože ti chlapi, co tady byli, ty měli prakticky nic a snažili se bránit. Já bych býval asi podpořil to, že čeští vojáci, kteří sloužili v americké armádě, by měli mít tu privilege, že mohli jaksi z Plzně odjet a přijet pomoc našim bojovníkům. Čechoslováci tam měli 4, v Británii měli 4 stíhací perutě a 1 bombardovací perutě. To byla největší letecká síla po britské armádě. A naši kluci, ty tam udělali hromadu dobré práce, přijedou zpátky a najednou, co se stane, oni je začínají zavírat a začínají je
začínají jim rozdávat tresty smrti. Za co? Červený bolševiky, že jim zachránili životy a takhle se jim teď jsme se odvděčili. Když jsem opustil Československo v 53. roce, tak tady ještě byla určité množství lidí, kteří si pamatovali první republiku a byli tady taky nějaký vojáci a hlavně vojáci, kteří přišli ze západu i z východu. Ti, co přišli z východu, samozřejmě někteří ti se snažili jít zpátky do nějakého exilu, ale rozhodně to nebyl exil, který by byl na východní straně. Já můžu mluvit za bratry Mašínovi taky, protože jsme byli jaksi v takovém úzkém spojení. Neříkám, nebo nechci tu naše přátelství jaksi nazvat, že jsme byli nějaká podzemní organizace, to bych se nedovolil říct, ale zase na druhé straně, jelikož my jsme dodržovali jedno pravidlo. Drž hubu. S nikým se o tomhle nebav. Co uděláme, to uděláme a zůstane to jenom mezi náma. Touto cestou jsme si, myslím, několikrát zachránili život. Jestli někdo, kdo prožil, řekněme, druhou světovou válku a taky zaznamenal partizánské hnutí, já si myslím, že i ty partizáni by se chovali tím samým způsobem, jako jsme se chovali my. My jsme potřebovali zbraně a potřebovali jsme peníze, protože jsme neměli nic. Já jsem sice chodil do práce a Zbyněk Jana tu taky, takže my jsme měli svoje vlastní peníze a bratři Mašínové taky někde sehnali pár stovek, že jo, takže my jsme tu naši organizaci financovali tímhletím způsobem. Když jsme zjistili, kolik komunisti popravili nebo zavraždili, já to nechci, když je poprava, tak to pravděpodobně se dá, to slovo poprava se dá použít jenom v tom důvodu, kdy zákon prokáže, že ta osoba je vina a je popravena, ale tohle nebyly popravy, tohle byly vraždy, obyčejné vraždy, protože v kolika případech se nemohl vůbec nic dokázat, protože nebyly žádný důkazy na to, tak se jenom z toho důvodu, že ta osoba neměla třeba kladný postoj proti ke komunistické straně, tak se ta osoba byla nazvaná nebezpečná, nepodporovala lidovou republiku Československou, tak se přímo, prosím, muselo nějakým způsobem je zprovodit světa. No, byly to prach z prosté vraždy. A my, když jsme po třech letech, 48, 49 a 50, to byly tři roky, kdy jsme jenom pozorovali, anebo jsme prostě uvažovali o tom, jak se tohle ta celá situace bude vyvíjet a jak jsme to viděli, vyvíjela se tím způsobem, že bylo víc a víc lidí kriminalizovaných a povražděných. Tak jsme se řekli, že tři králové v době druhé světové války by asi nečekali už ne déle, ale začali by fungovat. Občan Ameriky, už jsem věděl o demokracii trošku víc, než když jsem tam přišel. A já jsem si právě myslel, že když byla ta sametová revoluce tady, že tady je dost lidí, kteří chápou to, že to, co tady je, že to není demokracie. A tak jsem si říkal, že by bylo třeba
správné, kdybych já se vrátil, abych podpořil ty lidi, kteří věřili v ten demokratický systém. Bohužel po několika letech jsem zjistil, že to tak není. Tady převládaly ta dělnická taková teorie, že prostě pracující lid, socialismus a hlavně komunismus, to je tady, o čem se jedná. To nebylo to prostě to správné, co já jsem očekával. No a teď já už jsem tady takhle dlouho a vidím, že tady jsou lidi, s kterými se dá jaksi hovořit o třeba demokracii, a taky jsem si uvědomil, že vlastně komunisti ty vyvraždili naši inteligenci a že to pravděpodobně veme možná 20 let. Sametová rezoluce, tohle já nikdy nepochopím. Může být dobrá jenom pro ten stát, který mu nevadí, že někdo jiný nad ním vládne a říká jim, jak to má dělat, co má dělat, okrádají je. A jim to asi nevadí, no tak to je dobrý. Ale já si myslím, že my, Česká republika, jsme suverénní stát, který by měl existovat pod vlivem demokratických zákonů. A kde je ta demokracie? Ta demokracie není tady v tomto státě. Nechci radit. Já jsem přišel z jiného státu, tak třeba by někdo řekl, no, ty jsi 40 let venku, nevíš, jak, co se tady děje, jak kecáš a tohle. No, já si jenom myslím jednu věc, že každý národ může přežít jenom na tom, co naučíte a vysvětlete novopříchozím, aby věděli, co byla jejich minulost.